Pan poslanec Bendl stahuje, takže prosím pana poslance Zdeňka Ondráčka, který bude interpelovat pana vicepremiéra Bělobrádka. Tak já prosím pana vicepremiéra Bělobrádka, pokud mě slyší, zda by se mohl dostavit do jednacího sálu. Tak děkuji, pane předsedo, děkuji, pane ministře, že jste se dostal do jednacího sálu. V loňském roce, zřejmě cirka v tuto dobu, jsem interpeloval premiéra České republiky ohledně vaší cesty do Spojeného království, Velké Británie a Severního Irska, kde se konala ve dnech 5. a 6. listopadu 2014 jakási konference, a které se jako doprovod zúčastnil váš štědrý sponzor KDU-ČSL, pan Luděk Sekyra, profesor Halík nebo třeba herečka Polívková. Tehdy náklady na tento výlet byly více jak 790 tisíc korun. No, rok se s rokem sešel a je tu další výlet. Dne 11.11. jste cestoval vládním speciálem na Maltu, kde se konal summit o uprchlické krizi. Tentokrát vás nedoprovázel žádný ze sponzorů vaší strany, nebo alespoň o tom zatím nevím, ale doprovázela vás vaše manželka a váš syn. Někdo by se mohl zeptat, proč a jaký byl jejich program. Já se na to ptát nebudu, mě to celkem jedno, odpovědět si umím celkem sám. Nazývám to jako rodinný výlet. Podotýkám, že z původních nákladů 250 tisíc tato cesta stála 420 tisíc a při dotazu, proč se tak stalo, jsme se dozvěděli z úst mluvčího vlády toto, cituji, nejsou, myšleno vaše žena a váš syn, součástí oficiální delegace a nezúčastní se pracovního programu místopředsedy vlády. Tečka, konec citace. Mám na vás otázku. Považujete, pane ministře, vládní letku za bezplatnou cestovní kancelář vaší rodiny, vašich přátel či sponzorů KDU-ČSL? Děkuji za odpověď. Prosím pana vicepremiéra. Vážený pane předsedo, kolegyně, kolegové, vážený pane poslanče, prostřednictvím pana předsedajícího, co se týká výletu takzvaného do Velké Británie, tak vy jste zmínil dva lidi, a to pana Halíka a paní herečku Polívkovou, tak ani jeden tím letadlem neletěl. Pan Halík nebyl v letadle ani cestou tam, ani zpátky, takže ty informace nejsou úplně přesné, navíc tam byl program širší, včetně oslav 25 let výročí sametové, takzvané sametové revoluce, přičemž tam byla velká akce na českém i slovenském velvyslanectví, které si zúčastnili mimo jiné i dva bývalí premiéři, takže to jen na doplnění. Co se týká nákladů na cestu na Maltu, tak určitě ten rozdíl, který je asi 150 nebo 170 tisíc korun, rozhodně nebyl způsobený ani mojí manželkou, ani mým synem, přičemž žádné více náklady nevznikly. Co se týká ubytování hotelu, ten jsem platil já, tady vám můžu poskytnout i dokumentaci, že jsem platil, tady mám účet z hotelu. Co se týká letadla, tam žádné více náklady nevznikly. Původně jsme měli mít volno, to, že jsme letěli nakonec na spolu, tak to bylo tím, že jsem měl mít dovolenou. Samozřejmě nepovažuji vládní letku za cestovní kancelář. Stát v tomhle směru neutrpěl žádný náklad a zvýšené náklady na cestu na Maltu bylo tím, že tam původně pan premiér vůbec letět neměl a letěl tam, protože pak byla rada
které se zúčastnil. Já jsem ho zastupoval potom na vlastním summitu, kde jsem měl i projev, takže jsme to vyřešili tímto způsobem. Mohu říct, že v tomhle směru skutečně to nestálo ani korunu tento stát a musím říct, že ten jeden den mi určitě nestojí za to, kdy tam byli a kdy se jí manželka věnovala panu konzulovi, protože to nebyla oficiální, ale neoficiální jednání, takže určitě nehodlám jaksi v tomto případě a nestojí mi to za to, abych nějaké podobné věci opakoval. Prosím pana poslance. Tak, pane vicepremiére, děkuji. Já se nebudu vracet cestě do Velké Británie, o té jsme hovořili loni a ta je už za námi. Já kdysi v minulosti vyšetřoval pana prezidenta Nejvyššího kontrolního úřadu, který byl shodou okolností taky nominován za KDU-ČSL a ten měl podobnou zálibu, že kdykoliv letěl kamkoliv do zahraničí, tak si sebou bral svoji manželku. A tenkrát jsem se na tyto věci dotazoval i zde v Poslanecké sněmovně a byla mě stručná odpověď, že to považuji za nemorální. Takže já si myslím, že by to mělo být obdobně i v tomto případě a jestli vás mohu požádat, vnímáme to tak neúplně dobře a není to asi ten správný signál vůči voličům a občanům. Já netvrdím, že se zvýšily nějaké náklady, to letadlo letí za stejné peníze, ať v něm je 10 nebo 15 lidí, ale no prostě já to budu nazývat jako nemorální. Jak se s tím poperete vy, je celkem na vás. Děkuji vám za tu fakturu. Děkuji vám. Ano, zeptám se pana vicepremiéra, nechce vystoupit. Tak, prosím tedy.